si ve zkratce povíme, o čem jednali naši radní. Radní schválili zrušení výběrového řízení na zateplení budovy bytového domu v Chelčického ulici, na něž město chtělo získat dotaci z programu Zelená úsporám, který však byl pozastaven. Byl schválen autorský dozor stavby rekonstrukce krytého bazénu. Radní schválili zpracování projektové dokumentace k akci modernizace místní komunikace včetně rekonstrukce veřejného osvětlení v Luhu na Cukrovaru a v komunikacích Revoluční, Ivana Olbrachta a třídy Legií v Lobečku a další akce. Radní také projednávali prodej budovy nemocnice, vzali na vědomí informaci o současném technickém stavu budovy, uložili zadat vypracování statického posudku a geometrického plánu na oddělení pozemků pro podchod pod ulicí Mostní a pro stezku vedoucí od mostu na náměstí Palackého. Po celé řadě bytových záležitostí obrátili radní pozornost ke školství, schválili výši neinvestičních nákladů na výuku dojíždějících žáků v jednotlivých kralupských školách, dále finanční příspěvky na program prevence kriminality na základních školách a příspěvek pro střední odbornou školu a střední odborné učiliště Kralupy na totéž. Radní pověřili technické služby, aby ve Štefánikově ulici projednali možnost zřízení parkování a přechodu a následně tato místa vyznačili. Rada města také schválila finanční příspěvky na akce pro veřejnost v letošním roce, na podporu pořádání republikových a regionálních akcí, na podporu akcí většinou sportovních konaných v zahraničí a příspěvky na energie.